Čus, jak se máte po dlouhé době? No, já obnovím pozici, tak, a myslím, že jsme zůstali u toho hroznýho obra, žánu. Tak koukneme se a... Ano, je to on, velký obr, ale já znám na něj takový fígl, spíš vychcanost. Ale tyka ho zabít vážně nechci, protože tam ještě nepotřebuju. Protože tam se vyplatí, až budu hodně velký level, myslím 10 a jsem teprve 4, 5 na střídačku, no. Chce to aspoň 10, protože tam jsou silná monstra. Třeba takový upír, nebo vampír, a ten se ještě léčí vašima životama. Takže já se půjdu vytrénovat tady. Kde? A tady město. Háje, já teď jsem, sorry, nevím vůbec. Tamhle, takže se musíme vrátit skoro na začátek. To je co? Ach jo. Tak vrátíme se takhle. A že by tady už to bylo, teďka doprava. Teďka to bude. Ne, to je zase vchod do města. A tady je soutěžka s duchama, myslím. No, tam nechci ještě. No to bych potřeboval speciální meče. Jestli jste viděli minulý díly, tak tam je meč na duchy. Ten bych potřeboval, jinak bych si do nich ani nešťouch. Možná tak kouzlem, no. Ty vole, já jsem se tu ztratil. Tak. Mohli to udělat víc přehlednější, ale... Tu cestu do města už si pamatuju. To problém, že by tady? To problém není. Tudy ne. Ach jo. Tak zkusíme teď tudy. Jo, tudy. Tak pláně. A tady jsou ty míru milovný. Tady ty. Je takový. Ale já míru milovný nejsem, takže tak dám enter a hezky do něj pošlu kouzlo. No, radši dáme jistotu, takže zelenou. Ty nic. A on může vlastně dvakrát, když má plno. No, když má hodně energie. Ty můžeš něco kouzlit? Tak ty seš na tom taky bídně. A jo, dobrý, můžeš aspoň to. Je tak. 5. Kolik? 11. Jak vidíte, ubral jsem mu sice 11, ale vážně toho přežil, protože... Ty vole, nějako se doseká. 4. Protože jsou hodně odolný. Než třeba ty skřeti a tak, protože jsou vážně máslo, když to tohle to jsou pořádný bejci. Vidíte, jak je úplně už nazuřený, úplně už se chystá, až se do mě bude moc rozeběhnout. A já mu to nedopřeju. Čtyři. Taky čtyři. No, jako bych to neříkal, 16. Takže teďka už bude u nás, tak já už dám jen útok. Ty ještě můžeš čáry márovat, dobrý, ještě tohle a ty taky útok. Jo, akorát si proto přišel pro ty 12, 8. Vidíte, to je hodně, a už je zraněn dost a ty ho zabiješ. Idiote. Tak jo, všechny útok. 3. Ano, je dead. A tyhle bejci v uvozovkách nám dávají svou kůži, jmenují se tvorgové, ale zpracovaná kůže, z ní se dá udělat takový brnění, že dále budeme muset projít takovýma dungeonama, takovýma prostě, je tam sopka, to už jsem říkal, vzdušní hory nebo mlžné hory, a ještě ty, jak se to jmenuje, pak takový podzemí, kde je to něco jako bludiště, že
docela skrytý, jak se dostat pryč. A že já už si to sice nepamatuju, takže než tam budu, tak to zase bude něco. No, vrátil jsem se. Zavřem. Aspoň ať nám tam nikdo naleze. Jo, tam právě... že jsem dohledal hodně dlouho a pak byl takový schovaný čudík na zdi, který už vážně nevím, kde je. Takový úplně miniaturní. Ještě menší jak tady ten lístek. Takový hrozně malý tečka taková. Něco jako ta nula u mých peněz. Ten takhle velký. No a ono, když nevíte přesně, jak který zdi to je, to je potom peklo. A ještě hrozná věc, prostě úplně úděs, je takzvaná bílá věž, kam prostě se dostat, jako, já nevím, jestli to jde pak, ale ono tam jsou takový sochy, takový, a oni jako vám pomocí nějakých indicí vůbec, který nechápu, tak vám řeknou, kolik jim je let a vy musíte tolikrát zabouchat na gongy, které jsou naproti jim. Nikdy jsem to neudělal správně a pak vůbec nevím, pak jsem jako našel správnou kombinaci, zkusil jsem to znova a nešlo to, takže jestli to je na jeden pokus, a já jsem si to ještě chytrak předtím neuložil, takže já radši potom budu ukládat před ním, protože to jsou hrozný sviny. Jo, magovo oko. To bude hodit. Ten prsten jsem tu jenom neviděl. Viděl. Tak, koupíme ještě prstinky, tyhle nemůžeš, ani tohle jo. To si říkáš mák. Má větší sílu. Nebude to, čeště fuk. Nebudeš a nebudeš, nic z tebe nebude. Takže tak, ano. Tenhle meč myslím jde taky použít na duchy. Jo, ten jde myslím, ale nevím to jistě, takže nebudu ani kupovat. Tak jo, to je vše od tebe, děkuji ti, dobrý muži. Jo, ještě tu bednu, jak jsem koupil. 35, jo, to nemůžeš, ještě jo, ty lamo. A někdo mi volá. Kdo pak to je? Tak počkejte chvilku, hned jsem jdu zpět.